Takže příjemný dobrý den, zdravíme všechny fanoušky motoristického sportu, hlásíme se z Popradu, kde za malou chvíli startuje 52. ročník Liqui Slovakia Rally Tatry. Máme tady čelo startovního pole a během půl hodiny vám představíme špičku startovního pole od startovního čísla 1, které má ambasador Tatranské rally a obhájce loňského prvenství Robert Kolčák, letos se spolujezdcem Juliusem Labravským. Tak máme tady Robo Kolčáka, ambasadora Tatranské rally a obhájce prvenství. Robo, ako si pripravený na letošní ročník? Tak ja sa snažím byť každý deň lepším človekom, ako som bol včera, takisto lepším jazdcom, ako som bol naposledy, takže môjim cieľom je byť lepším jazdcom zajtra, takisto dnes večer, takže to je to, na čo sa sústredím sám na seba a pevne verím, že vám to vyjde a držte nám palce všetci. Je tady spousta fanoušků, máš pro ně nějaký vzkaz? No hlavne, aby ste urobili poriadne show, pretože robíme to všetci spolu pre vás, aby ste sa zabavili a my takisto, takže ďakujem, že ste prišli nás podporiť. Ještě poslední věc, večer se jede městský okruh, letos vlastně je novinka, 2 RZ v jedné. Jak tady tuhle změnu vítáš? Tak určite v pozitívnom tomto dúfam, že to nespôsobí nejaký chaos, čo sa týka jazdcov, predbiehania nejakých blbých nehôd. Takže pevne verím, že to dobre všetkým dopadne a užijeme si to večer. Děkujeme. Ahojte. Dobrý den, Kamil. Máme tady Kamile Švece, jsme v živém vysílání, takže a Kamil, ako si pripravený na letošní ročník Rally Tatry? Tak dúfam, že čo najlepšie. Snáď technika vydrží. Ja sa do toho dostanem lepšie ako na kopnej a uvidím, ako to pôjde. Snáď ten okruh sa dá veľa získať, ale veľa stratiť, takže nejako to zvládnuť a zajtra sa bude rozhodovať na rýchlostkách, na retardéroch a uvidíme, ako to pôjde. Podobně jako na kopné je tady silná konkurence v těch dvou kolkách. Jak to vnímáš? Kdo bude největší konkurent? Tak ako hovoríš, tým, že zmenili tie pravidlá u nás, čiže všetky rally štvorky už sú v triede 5, takže tá konkurencia narástla a samozrejme medzi dvojkolkami by sme chceli byť čo najlepšie umiestnení, keďže minulý rok sa nám podarilo vyhrať absolútne dvojkolky v medzinárodnom majstrovstvách Slovenska. A tu je konkurencia veľká. Paťo Maďar, uvidíme Lehkého, ako išiel na kopnej veľmi rýchlo. Tu zasa som zvedavý, ako pôjde na vlastne našich rýchlostkách, ale určite rýchly jazdec ukazuje to aj v Čechách, viacero výsledkov, takže bude ťažká konkurencia a uvidíme v cieli, ako to dopadne. Samozrejme, chceme byť čo najrýchlejší a čo najlepšie umiestnenie. Na závěr vzkaz pro fanoušky. Príďte nás podporiť a stojte na bezpečných miestach a podporujte a fandite. Ďakujeme. Takže je tady Honza Černý v živém vysílání Liqui Slovakia Rally Tatry. Honzo, návrat do Tater po 6 letech. Jak tomu došlo? Tak já spolupracuji s Robem Kolčákem, vlastně snažím se mu pomoct, co týče nějaký jízdy a podobně. A tím, že on je ambasador Tater, tak nějak najednou jsem tady na startu a jsem moc rád, že jsem tady, protože jedu s Citroenem, s kterým se mi jede moc pěkně v krásných barvách a s novým spolujezdcem, takže bude to výzva. Říkáš nový spolujezdec, jak k tomu došlo? Tak víceméně zase přes Roba, tak nějak se to celé událo hrozně rychle a teď jsme tady. Ty jsi tady startoval před 6 lety, máš vzpomínky ještě na tu rally? Jo, tak pamatuju si, že ty RZ byly úplně jiný, než jsou letos a moc na to těším.
po sezonovačkách musím říct, že ty RZ jsou krásný, je to dost rychlý, ale je to moc hezký, takže to je přesně to, co mám rád. Ty startuješ poslední roky úspěšně na Kanárských ostrovech. Zeptám se, start na Slovensku, je to ojedinělý, nebo uvidíte fanoušci i během roku? No, těžko říct, asi záleží o tom, jak si tady sedneme se společcem, jak nám to půjde a je nějaká šance, že pak, když by to bylo všestranně úspěšný, tak bychom mohli třeba vodit víc závodů nebo třeba i celý slovenský mistr. Poslední věc, je tady velká konkurence, jaké máš cíle? Tak asi jako každý závodník vždycky chce co nejrychleji a vyhrát, ale vím, že tady místní matadoři jedou rychle, tak jsem zvědavý, kde se budeme pohybovat. Jaro Melichárek, Jaro, hezký den, obhájce slovenského titulu, mimochodem dvojnásobný vítěz Rally Tatry v těch minulých letech. Jaro, jako si připravený na letošní ročník? Tak pripravili sme sa, jak sme najlepšie vedeli v rámci možností, tak s autom som spokojný, pripravili sme sa pekne a ponadstavovali čo treba, tak uvidíme, jak sa s nami pohrá počasie, to vyzerá to všelijak. Tešíme sa určite na dneskajšiu rýchlostnú skúšku večer, zajtra na tie riadne, bude to rýchle, takže bude to treba podržať všade a bude dobrý výsledok potom. Ty z dlouhá léta jezdil z Ford Fiesta, loni vlastně při Rally Dobšiná, vyzkoušel tady Škodu Fábii RS Rally 2, letos absolvuješ celou sezonu. Jaký je to rozdíl v porovnání s Fordem? Tak hneď prvý štart na Slovensku sme premenili na víťazstvo na Dobšine, čo bolo pre nás nejaký impuls, aby sme už raz začali konečne na nejakú zmenu techniky a uvažovali sme o tom už dlho. Tak je to auto, samozrejme najnovšie špecifikácie, nové to je a funguje to fakt krásne oproti pomaly už historikovi. Tak musíme si na to ešte zvykať a vidím tam ešte veľký potenciál na zlepšenie a do ďalších súťaží. Kde podle tebe se bude letošní ročník rozhodovat? Dneska na úvod vlastně městská RZ, 2 RZ v jedné, zítra vás čeká Spišská Magura. Tak aj tá nočná rýchlostka, dokopy to má 8 a 8, 16 km je veľa, tak bude dôležité aj hneď večer položiť dobrý základ na ten výsledok a zajtra nový deň bude a na obidvoch tých skúškach sú nejaké zradné miesta a bude treba tlačiť určite od prvých kilometrov. Děkujeme, držíme palce. Tak, máme v živém vysílání Jakub Jačišin se společcem Emilem Horiňáčkem. Jakube, jak jste připravený na letošní ročník? Dávali sme dokopy auto teraz po Kopnej u vás v Čechách, takže ideme tu s upgradeom na poloosy. Máme tu celkom veľkú konkurenciu my v dvojkolkách, tuším, že sme asi 7, máme tu Maťka z Toklasa takého, aj vlastne už Martin Kojžu naštartuje a od vás Lehky. Takže určite to nebude jednoduché a budeme sa snažiť s tým popasovať, dúfame, že z toho bude bedne. Tatranská soutěž je nevyspytatelná, co se týká rozmaru počasí. Jak jste připraveni na letošní ročník? Ja verím tomu, že bude celú súťaž sucho a že pôjdeme vlastne suché podmienky, trate sú veľmi rýchle a uvidíme, že ako to nakoniec dopadne. Zeptám se vlastně, jede se městská RZ, 2 RZ v jedné, jede se Spišská Magura, rychlostní zkoušky v obráceném směru. Jak vám vyhovuje tento charakter? Mne to skôr vyhovovalo viacej ten vlastne minulý ročník, kde sa to išlo opačne, hlavne vlastne tá druhá RZ. Ale také rally proste musíme sa pasovať s tým, čo nám organizátori priniesli a ja som rád za to, že oni stále vedia usporiadať veľmi peknú súťaž. Děkujeme, držíme palce. Ďakujem.
Tak máme tady Patrika Maďara. Patriku, nádherné startovní číslo 4. Jak si to užíváš, takové nádherné číslo? No, asi poprvýkrát mám také nízke štartové číslo, užívam si to určite. A čo dodať, tešíme sa veľmi na Tatry, hlavne na ten nočný mestský okruh. Zbožňujem mestské okruhy, čiže tešíme sa a budeme určite bojovať o najlepšie priečky. Jak si připravený, to znamená, ty v jaké si kondici, v jaké kondici je vůz? Ja som, dá sa povedať, na 99% pripravený, aj keď bol som chorý tento týždeň, ešte som trošku nachladený, ale som určite pripravený, lebo sa aj teším a to je podstatné podľa mňa. A voz je pripravený podstatne 100%, prevodovka zrepasovaná po kopnej, lebo nám začala húčať, neviem prečo, niečo tam bolo zle, čiže chlapci to vymenili. Zrobili všetko, čo mali a ideme bojovať. Kdo ti bude podél trati nejvíce fandit? Kto mi bude fandiť? Ľudia. Takže uvidíme, no, jak to dopadne. No. Děkujeme, držíme palce. Tak máme tady Romana Odložilíka, který startuje po čtvrté v Tatrách, tuším je to po 16 letech, nebo tak nějak jsem se díval do toho. Roman, jaké je to zase startovat na Slovensku? Tak já na Tatrách jako tak, v Tatrách jsem nikdy nestartoval, to vždycky bylo ten Matador Tatry, že v Půchodě, takže to je veliký rozdíl. A my jsme tady xkrát půjčovali auto, tak jsem si jednou v životě řekl, že bych to rád ty rally Tatry jel, i když musím říct, že ty tratě jsou takový jako, řekněme, nejsou ty, co jsem čekal, jo? Ty, co se jezdívali směr na tu Dobšinou, takže to mě trochu zklamalo, ale jinak doufám, že si to užijem. Ono je tady problém, co se týká trati, nicméně večerní městský okruh, jedou se 2 RZty v jedné, jak ti tohle vyhovuje? No tak jako už jsem postarší, tak úplně dobře nevidím, ale myslím si, že ten okruh je docela pěkný a že tam bude i docela hodně lidí, takže to bude fajn. No je tady silná konkurence, s jakým výsledkem budeš spokojený? No kdybych se náhodou dostal na bednu, tak budu moc spokojený, ale úplně s tím nepočítám, takže nevím, opravdu nevím. Zeptám se, je to ojedinělý start na Slovensku, nebo uvidíte fanoušci i na dalších slovenských soutěžích? No podle toho, jak mě to tady půjde, jak mě to bude bavit, tak uvidíme, že bychom to ještě natáhli do konce roku. A co se týká doma, nějaký sprint, barumka, nebo jaké jsou plány? No doma nic určitě. Díky. Děkujeme, držíme palce. Tak, máme tady Karla Trněného. Dobrý den, Karle. Takže vítej zase na Slovensku. Jak jsi připravený, v jaké kondici a zeptám se, jaká byla cesta na Slovensko. Ty to máš hodně daleko. To je strašný. My jsme teda tentokrát jeli dřív, protože jsme měli ještě nějaký rozhovory po cestě a spojili jsme to s návštěvou našeho hlavního partnera v Radicích na Moravě, takže jsme to jako rozdělili, ale kluci sem cestovali hrozně dlouho, přijeli nad ránem a je to fakt šílený ten stav. Myslím si, že ani v Češi, ani Slováci, co se dálniční sítě, nemáme co vyčítat. Zeptám se, v jaký ty jsi fyzické kondici, v jaké je auto, jak jste připraveni? Nemám tušení, v jaký je auto, teď jsem si do toho set a když jsme jeli sem, tak jsem začal dělat pásy, takže v autě toho moc nevíme, protože jsme to dávali dohromady po Krumlově a mně se to auto hrozně líbí, já jsem s tou starou R5 strašně spokojený, takže já se na to hrozně těším, jsme tady proto, jsme se to trošku pobavili. Bohužel to slovenské mistrovství, které jsme si chtěli možná dát a měli jsme to jako v úmyslu, se asi vytratilo tím, že nám na Kopný odešel motor a prostě neměli jsme tam úplně štěstí, bohužel hrozně mě to mrzí, ta Kopná, hrozně jsme si to chtěli užít a jeli jsme tak, aby jsme byli na tom Slovensku dobře, ale bohužel nám tam praskla ventilová miska a bylo vymalováno. Takže nevíme, jak to vůbec jako na Slovenskem bude, ale řekli jsme si, že Tatry pojedeme už kvůli Kukovi, s kterým jsme tady zase, že jo, prostě klasicky s jeho skvělým zázemím a Vejovi, takže prostě jsme chtěli s klukama tady bejt a loni jsme si řekli, že to uděláme tradici, tak když dokud to půjde, tak se na tom budeme zakládat. Pořadatelé letos měli velké problémy, co se týká tratě, nicméně nakonec volili variantu loňské rychlostní zkoušky v obráceném směru. Je to pro tebe výhoda, nebo jak to vnímáš? To teprve uvidíme, jestli to bude výhoda, nebo nebude. Je fakt, že ten profil jako rychle já mám rád, jako to prostě odsejpá to, na můj vkus je tam těch retarderů nesmyslných jako hodně, to umístění těch retarderů trošku nechápu, já nevím, co tím chtěl básník říct, si tam různě za zátočinama, za horizontama, taková škola smyku, nevím, proč tohle někdo tvořil,
Možná by to při tom výběru chtělo trošku citu, ale já prostě nechci kritizovat, já jsem šťastný, mě je jasný, že ty lidi to mají hrozně těžký a že každý den pořadatel to má těžký a bude mít těžší a těžší, protože prostě tady v tom socialismu v Evropě to prostě už jiný nebude a papíry nad papíry, takže jako nechci to kritizovat, jsme vděční toho, že vůbec se to jede. Tratě určitě nejsou špatně, je to prostě skvělý. Říká se, že jsou tady mnohem hezčí tratě, že i pořadatel chtěl jít někam jinam, co mi říkali kluci včera večer, ale bohužel se to nepodařilo, ale to je život. No, prostě. Loni to bylo ve tvém provedení nádherné 3. místo, medailové umístění. Letos jak to vidíš? Za sebe dna? Tak je těch RS tady nějak přibylo, ne? Mám pocit, že jich je tady asi 5 nebo kolik zase. Tak uvidíme, jak ta naše stará R5 na to půjde, ale no tak pojedu se asi od podlahy. Já si myslím, že tady nikdo nikomu nenechá nic zadarmo, že jo. Tam kluci, co jedou o titul, tak ty si to budou rozdávat pěkně. Z toho samozřejmě může pramenit vždycky cokoliv, nějaká chybička, nějaký výlet. Nikdy nevíš, prostě nechci nic přivolávat, vůbec ne, ale určitě nechceme jet jako někde pozadu a asi by nás to nebavilo, kdyby to nestálo za nic. Takže když nás to bude bavit a nebude z toho bedna, tak určitě nešťastný nebudeme, ale musíme z toho mít dobrý pocit. Držíme, Karle, palce, hodně zdaru. Děkuju. Tak máme v živém vysílání Martina Kočího. Martine, 2krát vyhrál z Rally Tatry, letos teda startuje na voze Subaru Impreza. Řekni malinko, jak tady k tomu došlo a s jakým cílem jdeš do letošního 52. ročníku Tatranské rally? Zdravím všetkých fanúšikov rally v prvom rade. Došlo to k tomu náhodou, dostal som ponuku to naštartovať s týmto a zobrali sme to ako nejakú príležitosť sa pekne povoziť. Ja Rally Tatry mám veľmi rád, je to tu vždycky veľmi pekné a príjemné. Takže prečo nie, lepšie ako sedieť doma určite. V Subaru som nikdy nešiel, auto sa správa veľmi, veľmi pekne do ruky, dobre sa to ovládá, jediné čo je naozaj to také slabšie, takže asi nemáme nejaké šialené predstavy o tom, jaký by sme chceli výsledok. Hlavne sa chceme dobre povoziť a predviesť možno nejaký pekný šport, ale uvidíme, čo sa bude dať. Měl jsi možnost najet nějaké testovací kilometry? Testovali sme, áno, na Šumave minulý týždeň a tam sa mi to zdalo fajn, trošku sme poladili ešte podvozok, tak aby mi to viacej sedelo, takže to by mohlo byť OK. Jsi na Slovensku velmi populární, můžou tě fanoušci během roku ještě někde vidět, nebo je to v řešení? Tak určite by sme chceli celý slovenský majstrák, Prešov nemôžem, pretože budem pracovať na majstrovstvách sveta v Grécku, a takže potom zvyšok slovenského šampionátu po Prešove by sme mali celý. Mimochodem, ty jsi tady vzpomenul, ty vlastně působíš jako mediální pracovník juniorského šampionátu. Jak si tady tuhle práci užíváš? Je to veľmi fajn, tak ja vlastne tam každého znám, pretože roky som tam pôsobil ako jazdec, takže teraz som stále v tom svete VRC, ale už viacej na tie médiá a je to fajn. Děkujeme, držíme palcem.
Hello. What's your feeling before the start? Sorry? What's your feeling before the start? We should see the finish line and very nice city, Poprad. Nice stages, very fast stages, but we will see. What's your ambition for this rally? Enjoy it. Just enjoy it. Okay, thank you very much. Thank you. Tak máme tady Tomáše Kukučku v živém vysílání, naturalizovaný Popračan. Tomáši, takže ako si pripravený na letošní ročník domácí soutěže? Tak myslím si, že vynikajúco. Boli sme sa rozbehnúť v Kopnej, tá nás teda poriadne vycvičila, ale tak myslím, že sme sa zžili, nakoľko sme hlavne vyskúšali auto, lebo cez zimu sme robili komplet prepas, motora, prevodovky, tlmičov, takže myslím si, že sme výborne pripravení, akurát máme troška obavy z toho počasia, či sa s nami nepozahráva, ale uvidíme, každý podmienky bude mať každý rovnaké. Robila repace, jak je těžké tady tento nádherný vůz držet po ta léta pořád v takové kondici? Je to naozaj veľmi náročné a je to z roka na rok náročnejšie. Tie diely jednoducho miznú, musí sa to zháňať naozaj z celého sveta, z Ameriky, z Austrálie, niečo z Japonska, naozaj je to náročné a hlavne to dlho trvá, takže my sme to naozaj stihli poskladať až asi 2 dní pred Kopnou a to auto bolo už od novembra rozobraté, takže je to fakt náročné. Zeptám se, kolik mechaniků se tady na té repasi podílí? No tak boli to hlavne 2 stáli mechanici, ktorí sú teraz moji vlastne Matiz Racing, je to Maťo Krišanda s Dominikom, no ale plus ešte to robili vlastne Košičania, Alexander Buffy s Jožkom Šolcom, tí vlastne oživili motor a napísali program aj do diferákov, aj do všetkého, takže a plus ešte sa samozrejme oni radia s ďalšími odborníkmi, takže môžem povedať, že 10 ľudí sa na tom podielalo. Na závěr, jaký máš vzkaz pro fanoušky? Určite prídite fandiť, myslím si, že bude sa naozaj na čo pozerať, je veľmi kvalitné štartovné pole a myslím si, že každý sa bude snažiť, takže príďte ku trati a podporujte nás. Ďakujem, čaute. Marian Kekeňák v živém vysílání, Slovakia Rally Tatry, Liquimoli. Marian, nádherné startovní číslo 11. Jak si připravený na letošní ročník? Pripravení sme ako tak, hej, auto prišlo v pondelok z repase, lebo mali sme nový motor na Ľuboticiach, kde sme boli testovať, tam sa nám to prehrievalo, takže testy nemáme žiadne kilometre, tak uvidíme, ideme to skúsiť, dúfam, že to bude super. Jak vnímáš konkurenci na letošním ročníku? Zase sa to konečne tu pozbieralo, sami vidíte, že aj tých RP-tiek pribudlo, hej, je to horšie, hej, zvyknutí sme boli tu ísť aj do 5. absolútneho miesta, hej, takže už to nebude také jednoduché, ale je to dobré. Som rád, keď sa tu pozberá taká konkurencia, tých aut je naozaj veľa, takže super. Zeptám se ještě na rychlostní zkoušky, pořadatelé letos měli velké problémy sestavit trať, nicméně soutěž se jede. Jak to vnímáš, že vlastně ty RZ jsou stejné v opačném směru? Mne tie rýchlostky akože nevadia, hej, že sa to mení. Lepšie by bolo táto strana Vikartovce, čo sme boli zvyknutí, čo som aj počítal, že sa to mení, že každý rok to bude iné. Na mňa to je dosť rýchle, hej, že už sú také veľké rýchlosti, že to auto sa tam nedá pracovať, nie je to technické, ale bohužiaľ musíme sa tomu prispôsobiť, všetci máme rovnaké podmienky, takže pôjdeme tak, ako sa bude. Poslední věc, sucho nebo mokro? Radšej by som išiel na začiatku na sucho. Tak držíme palce. Ďakujem. Máme tady Jiřího Rybáka, českou posádku na Slovensku, takže pro vás je to vlastně premiérový start v takovém autě ve velké soutěži, když nepočítáme ty různé malé podniky. Jak jste připraveni tady na tuhle soutěž? No připravení, já doufám, že dobře. Je to pro nás skutečně velký start, nebo první start s tímhletím velký, ale už něco naježděného máme a tady v Tatrách jsme podruhý, takže něco málo i známe. Zeptám se, v jaké vy jste kondici, v jaké je auto, já jenom řeknu, že vlastně auto připravuje Stáj Brinda Racing. Star Brinda Racing, auto je v perfektním stavu, my mu říkáme s Jankem Kudlákem Boris Bestie.
a funguje úplně fantasticky a já jsem si vybral Tatry hlavně, že jsou tady ty RZty 3krát po sobě a mám možnost si tady odzkoušet, prostě natrénovat to, co já bych chtěl, abych se s tím autem zžil trošku. Možná nejen vlastně Slovenska, ale i české fanoušky. Je to ojedinělý start v zahraničí na Slovensku, nebo je něco dalšího v plánu? To ještě uvidíme podle rozpočtu, ale když jsme říkali, když Janko jako Slovák jde v Česku, tak já jako Čech pojedu na Slovensku, takže je dost možný, že se tady ještě objevíme. Poslední věc, startujete tady na Slovensku, určitě spousta českých fanoušků vás bude sledovat. Máte pro ně nějaký vzkaz? Jen ať držej palce a to je v podstatě všechno. Děkuji moc. Děkujeme, hodně zdaru. Artur Dlugoš, vítáme na Slovensku, můžeme i po polsky. Takže Artur, jak ride připravený z vašeho pohledu? No, rajd jak zwykle na Słowacji, bardzo fajny, bardzo piękny, szybki, ciekawy, dobrze zorganizowany, więc ja jestem bardzo zadowolony. Czekamy tak naprawdę na rozpoczęcie zawodów. Jedynym jakimś takim niewiadomą w rajdzie jest pogoda. Może spaść deszcz. Soutěž začne, večerní super speciálkou, jdou se vlastně 2 rychlostní zkoušky v jedné, jízda za tmy. Vyhovuje vám? Nie ma problemu dla mnie. W tamtym roku byliśmy dość szybcy. Zobaczymy, jak w tym roku się to poukłada. Odcinek jest podobny jak w tamtym roku konfiguracyjnie, więc tylko żeby się wstrzelić z ubiorem opon. Poslední věc, konkurence, jaký cíl, s jakým umístěním budete spokojen na rajdu? Tak, ze spokojem. Mamy w klasie koci, więc będzie bardzo szybki pewnie i zobaczymy jak reszta zawodników. Będziemy jechać swoim tempem, będziemy starać się jechać szybko. Dziękuję. Ivana Mutňanského v živém vysílání. Ivan, nádherný vůz Škoda Fabia RS Rally 2, nádherně nabliskaný. Jak jste připravený na letošní Tatranskou rally? Tak pripravený, tak snažili sme sa, nešli sme dlho, od oktobra sme nesedeli v aute, takže akurát ten shakedown, čo sme absolvovali. No a dúfam, že to dobre dopadne, čo najlepší výsledok, tak uvidíme. Na tom shakedownu kolikrát jste se svezli? No, 4krát asi, 4krát, takže to bolo moje celé skúšanie toho auta nového, pekného. Tady je velmi silná konkurence. Jak to vidíte tady v té plejádě? Je tu 8 vozů kategorie R5 Rally 2? Áno, tak hovorím, že budem sa snažiť. Ja som tu asi najstarší, takže mladší by ma mali poraziť, no tak uvidíme. Máte vedle sebe šarmantní spolujeskyni, jak spolupráce funguje? Veľmi dobre, prekvapený som, veľmi dobre funguje. Držíme palce, hodně zdaru. Děkujeme. Tibor Kováč, místní popradský jezdec Tibor Seď. Jsme v živém vysílání, takže jaké jsou pocity, dojmy těsně před startem domácí soutěže? Tak nervózne, lebo to mám vždy, ale potrebujeme odštartovať, už to bude dobré. Ale tak vždycky je pre nás ťažký ten domáci pretek, nakoľko tu je veľa fanúšikov našich a tak ďalej. Ideme sa povoziť, dúfam, že my pozabávame, dúfam, že nám autičko vydrží. Tešíme sa. Byla možnosť nejakého testování? Nestihli sme testovať, lebo sme mali auto v takém malom repase, sme porobili nejaké veci, takže v podstate sme nemali ani shakedown, ideme rovno na ostro. Tady pod Tatrami je
nevyspytatelné počasí zítra RZty ve Spišské Magure, kde vlastně může být cokoliv. Jak jste na to připraveni, na ty podmínky? A zeptám se, sucho nebo mokro? Tak mňa baví aj mokro, to by bolo super, bo sa tie síly vyrovnajú na tie nové auta, ale zase ťažko povedať, no ide o to, je to iný okres, môže tam pršať, tu nemusí. Uvidíme, čo bude, zoberieme si nejaké dve rezervy mokré a dúfam, že to dáme tak často do cieľa. Výborně, děkujem, držíme palce. Máme tady Dominik Benček v živém vysílání. Liquimol, Slovakia Rally Tatry. Dominik, těsně před startem, jaké jsou dojmy, pocity? Sú teraz také ne v okamihu, že či nebude pršať, ale tak sme rádi, že budeme štartovať a tešíme sa na mestský okruh. Nejbližší hodiny ukáží, jestli bude déšť nebo bude sucho. Co vám vyhovuje? Tak asi to sucho viac. By sme si to užili, aj diváci. Byla možnost nějakého testování, zeptám se, v jaké vy jste kondici a v jaký je vůz? Voz je v kondícii, má nový motor teraz čerstvo a ja som nešiel pol roka, tak dúfajme, že sa tak zoladíme na tom okruhu a bude to dobré. Když řeknu zítra kolem 15. hodiny, s jakým umístěním budete spokojení? Tak budeme spokojní, máme konkurenciu veľkú, tak spokojní by sme boli s prvom mestom v striede, ale tak aj druhé, tretie bude OK. Tak Josef Béreš, vítěz Rally Tatry z roku 2013, mnohonásobný slovenský mistr, účastník světových soutěží. Jožo, jaké to je zase startovat tady na Rally Tatry? Tak pekne, popoludne prajem. Musím povedať, že je to veľmi dobrý pocit, aj keď o nejaký ten level nižšie, ale o to sa viac teším, pretože v tomto momente nemusím vôbec lámať hlavu nad tým, že ako dosiahnuť to prvenstvo a bojovať o tie najvyššie priečky, ale konečne si môžem to dovoliť, že idem si pre radosť a samozrejme o zabavení divákov, pretože momentálne mám najlepší pocit z toho, keď vidím, že diváci proste majú dobrý pocit. Ty si vlastně tady startuješ pod křídly Roberta Kolčáka, Hooligan Racing Team. Ta spolupráce bude na celý rok, jestli můžeš krátce k tomu říci pár vět? Tak musím sa mu veľmi pekne poďakovať, pretože on mi umožnil tie štarty a tú spoluprácu na túto sezónu. Bolo by veľmi ťažké bez tej jeho pomoci proste absolvovať tie preteky, dá sa povedať, že až nemožné. Takže patrí mu veľmi veľká ďakujem. A taktiež musím sa poďakovať každému, kto mi pomáhal na tomto aute, pretože po Barumke sa to auto rozobralo. Posledný závod bol Barumka. Sa to rozobralo a boli nejaké komplikácie a mali sme tie veci proste dať do poriadku za pár týždňov, takže robili sme deň na tom a auto sme v stredu dokončili, takže všetkým ľuďom veľká ďakujem. Na závěr se zeptám, kde tie fanoušci letos uvidí? Tak určite pôjdem, ak všetko samozrejme technika bude držať a všetko bude fungovať tak, ako má, tak chcel by som ísť na nejaké vybrané preteky len kvôli show. Takže chcel by som aj na jedných dvoch pretekov automu do vrchu sa zjesť a samozrejme Barumku nemôžeme vynechať ako každý rok a veľmi rád by som sa zviezol aj na Slušovické rally show, takže budú nejaké také menšie preteky. Ľudí, držíme palce, hodne zdaru. Ďakujem pekne. Máme tady v živém vysílání Martina Lehkého, který ve slovenském šampionátu uspěl při Kopné. Takže Martine, pár minut před startem, jaké jsou dojmy, pocity? Určitě super. Mám z toho teda pocity takový, že když jsme na Kopný byli na prvním díle slovenského šampionátu, tak tam jsme byli trošku doma my a slovenský kluci to měli o to těžší, ale teď se karta otočila, takže to, co bylo na Kopný, asi nemusí některak zásadně nutně být tady. Pro mě je všechno nový, koukám na to, vůbec ty resety neznám, takže uvidíme, jak kluci nasadí tempo, jak se budeme držet. Co bude pro tebe největší taková obava? Máte za sebou seznamovací jízdy, je tady večerní nočná superspeciálka, pak 2 RZty v okolí Spišské Magury. Tak, já jsem vzpomínal cestou jak dlouho jsem vlastně vůbec nejel jako pod mě na rampu a spočítal jsem to asi na 12 let, takže už to bude dneska večer zajímavý, že budeme svítit.
a zítra ty RZty jsou takového rychlejšího charakteru v kopcích. Uvidíme. Vůbec nemám představu, jak na tom budeme, ale rozhodně se chceme snažit. Poslední věc, bavili jsme se na Kopné, plánuješ teda starty ve slovenském šampionátu, platí to? Nebo jaký je aktuální stav? Jo, tak jsme tady a já rád teda závodím závod od závodu a aby ten plán hezky jako zapadal. Takže ano, v plánu to máme, chtěli bychom šampionát Slovenska odjet, nicméně teď máme před sebou těžkou misi, která se jmenuje Slovakia Rally Tatry a uvidíme, jak se nám to tady povede, podle toho budeme plánovat dál. Děkujeme, držíme palce, hodně zdaru. Děkujeme. Tomáš Polovka, vitaj Tomáš, jsme v živém vysílání, takže pár minut do startu. Jak jsi připravený na letošní 52. ročník Tater? A zeptám se, máš spočítané, kolikrát je to tvůj start tady? Spočítané to nemám, takže neviem vám povedať, že kolikrát, ale stále, keď sa išli Rally Tatry a mali sme možnosť, sme ho štartovali, máme to blízko domu, čiže je to super. Pripravení sme, na Kopnej sme mali troška rozjazdenie, čiže malo by to byť fajn, tráte poznáme, čiže uvidíme, dúfam, že nám to nesprší dneska, že okruh bude na suchu a zajtra už sa uvidí. Hlasí byť teplo, takže malo by to byť fajn. Po Kopné byl nějaký test repase vozu, nebo jaké byly přípravy? Test ani nebol presne na test, hlavne dneska sa chcem tiež poďakovať Lukášovi Fraňovi, ktorý nám požičal zadný tlmič, lebo po Kopnej bol vytečený, nevedeli sme ho dať tak rýchlo zrepasovať, čiže z jeho auta nám ho požičal, čiže ďakujem mu a uvidíme, dúfam, že všetko bude fungovať na 100%. Děkujeme, hodně zdaru. Martin Kojš, dobrý den Martine, takže opět v Tatrách, jak jste připravení na letošní ročník? To nám ukáže priebeh samotného preteku, ako sme sa pripravili, teraz to vopred neviem povedať. Co bude na té trati nejzrádnější z vašeho hlediska? Z našeho hľadiska a zároveň aj všetkých jazdcov hľadiska bude asi zradné počasie, ktoré tu pravidelne s nami takto máva a uvidíme teda, čo to už dnes večer prinesie. Vám osobně co vyhovuje, sucho nebo mokro? Je úplne jedno, mám rád aj mokro, aj sucho, akurát nemám rád, keď sa samé počasie nevie rozhodnúť, čo to bude. Je tady opět silná konkurence. S jakým umístěním cílem budete spokojen v zítřejším odpolední? Obávam sa, že nedokážem toto povedať, lebo po takej dlhej prestávke sa necítim dostatočne v kondícii na to, aby som rozmýšľal nad nejakými veľkými ambíciami. Děkujeme. Martin Stoklas, vítej Martine. Nedá mi to nezeptat, vidím první dešťové kapky. Jak jste připraveni na případný déšť při večerní městské RZ-tě? Sme pripravení, mokré gumy máme, keby zapršalo, ale dúfam, že ich nebudeme museli vyberať a že pôjdeme pekne na suchých a bude to aj rýchlejšie, aj diváci tam budú, žijú si to, takže tak. Jaká byla příprava před startem? Mám na mysli test, případně příprava vozu? Tak test sme nemali žiadny, mali sme dnes shakedown a to bolo všetko. Je tady silná konkurence. Když se podíváme, vlastně určitě jste měl možnost se podívat do seznamu přihlášených. Na jakou příčku pomýšlíte? My hlavne sa ideme povoziť, užiť si to, štartujeme raz do roka pre radosť a chalani, čo chodia celú sezónu, tak nech sa snažia a my uvidíme, kde sa medzi nich zaradíme. Raz do roka, to znamená, bude to jenom jediný start, nebo vás fanoušci ještě během roku někde uvidí? Tento rok asi nie, len tento domáci pretek a uvidíme možno budúci rok, budúcu sezónu niečo iné. Tak držíme palce, ať si soutěž náramně užijete. Hodně zdaru.
Patrik Kecer v živém vysílání, Liqvimol Slovakia, Rally Tatry. Patrik, těsně před startem převládá nervozita nebo spokojenost, že už ten start bude? Jaké jsou ty dojmy? Tak dojmy zatiaľ ešte žiadne, lebo je to slavnostná rampa, ale do štartu mestského okruhu ešte nám ostávajú dobre 4 hodiny. Čiže ja si myslím, že ešte si oddychneme, vydýchneme, pouvažujeme nejakú stratégiu tej rýchlostnej skúšky, no a budeme čakať. Veľmi sa na ňu tešíme určite. Vy ste zkušený harcovník, rally jezdec. Jak si soutěž užíváte ve vašich letech? No, veľmi si to užívame. Je to dobré prostredie, dobrí ľudia, rýchlostné skúšky veľmi pekné, zvlášť vlastne ten mestský okruh, to je lukratívne pre divákov a takto veľmi dobre sa to jazdí. No aj zajtra tie rýchlostné skúšky náročné, rýchle, no ale veľmi pekné. Tam se na vás působí ta celková atmosféra kolem té tatranské soutěže. Mám teď na mysli doprovodný program, spousta z prievodných akcí a tak dále. Ako je vidno, že organizátor si na tom dal záležať, v podstate už aj cez to servisné parkovisko, takisto vlastne štartová rampa vlastne na hlavnej ulici, hej, čiže má tu úroveň, všetko nachystané, držím im palce, nech im to takto ide aj ďalej. Poslední věc, uvidí váš fanoušci během celého roku, jaké máte plány? No určite vlastne jazdí celý seriál majstrovstiev Slovenska aj medzinárodných majstrovstiev Slovenska, no a čo najlepšie umiestnenie. Děkujeme, držíme palce. Peter Jurečka před startem Rally Tatry. Peter, nádherné autíčko, jak jste připraveni? Jednak vy a auto v jaké kondici? No, tak my sme sa pripravovali, hlavne to auto sme chceli pripraviť lepšie ako minulý rok, lebo sme veľmi rýchlo skončili v úvode po 3 zákrutách. No a pri tom príprave auta sme sa aj troška fyzicky pripravili, aj psychicky a ideme sa hlavne zabaviť a chceme dojsť do cieľa a na mestskom okruhu pobaviť divákov a to je náš cieľ. Mimochodem, jak vnímáte tu atmosféru tatranské soutěže? Myslím, sprievodný program, všechny ty akce kolem? No pravdu povediac, ten sprievodný až tak nestíhame sledovať. Sme dosť akože vyťažení v rámci tej administratívy celej a prípravy na pretek tréningových jazd. Ale vidno, že aj ľudia majú záujem divácky, je to celkom populárna rally s veľkou históriou, takže super. Zeptám se, co máte letos v plánu, nicméně ještě předtím je tady silná konkurence. Které příčka vás uspokojí? No my viac menej už pár rokov jazdíme viac na zážitky ako na poháre a na výsledky. No a tak bereme aj túto súťaž. Jožko Bereš si myslím, že v našej kategórii je nedostižiteľný, takže budeme sa snažiť neurobiť si hanbu a pobaviť divákov a seba. Děkujeme, držíme palce. Tak, máme těsně před startem domácí jezdec Lukáš Klust. Lukáši, domácí soutěž. Převládá nervozita, nebo jak to vnímáte těsně před startem? Tak je vždy taká iná tá domáca súťaž, áno, ale viac sa tešíme na to. Ako tá nervozita, takže Čili cítíte takový větší závazek, bude tady spousta fanoušků podél rychlostních zkoušek? No, veľa domácich našich známych, takže áno, je to iné, ako keď sme niekde vonku určite. Když se podíváme směrem nahoru, už nějaké dešťové kapky. Jste na to připravení, na případní déšť, vodu? Áno, musíme. Musíme sa pripraviť na to. Dúfajme, že nás to obíde, no a keby nie, tak musíme sa pripraviť, áno. Vy jste domácí jezdec. Kolik tady budete mít fanoušků? Na okruhu asi budou fandit. A kdo nejvíce? Tak dúfam, že všetci. A tam všetci, čo nás poznajú a verím, že všetci. Děkujeme a držíme palce, Lukáši.
Tak Miroslav Slamčík těsně před startem. Miroslave, vidím, že vlastně už jste se trošku mákl hned na začátku. Kondice bude dobrá asi ve vašem provedení. Jak jste připraveni na soutěž? Snažili sme sa pripravovať čo najlepšie. Príprava trvala viac menej skoro pol roka, ale je to všetko nové, v podstate nový spolujazdec, nové auto, úplne nová trieda, takže treba ísť rozumne, rýchlo, svížne. Říkáte půl roku, takže to byla asi kompletní repase. Zkuste to trošku popsat. Tak auto sme kúpili z Francúzska, hneď sa tam repasovala prevodovka, do motora sa v podstate nešahalo, lebo tam sú blomby a okrem toho ničoho tam asi neprešlo, nič, čo by neprešlo mojimi rukami, tak. Příprava auta jsme si řekli, co se týká testování, byl nějaký test? To len taký domáci, tým, že sme mali stále nejaký technický problém, ktorý bolo treba vyriešiť, tak sme málo toho natestovali, takže skoro žiadny a prvá RZ bude skoro test. Jak vám vyhovuje charakter soutěže? Dneska vlastně městská RZ, zítra 2 úseky 3krát v okolí Spišské Magury. Pre nás je to úplne super, pretože máme širokú cestu, čo potrebujem, aby som zistil hranice v podstate toho auta alebo nejako si ho vžil pod kožu. Pre nás je to dobre. Pre ostatných neviem, ale mne sa páčia tie rýchlostky. Na závěr vzkaz fanouškům. Nech fandia a nech nám držia palce. Zdaru, budeme se těšit zítra na cílové rampě. Tak máme tady Stanislava Zemana, jsme v živém vysílání, Liqui Slovakia Rally Tatry, takže Stanislav, těsně před startem. Jste připravení? Sme pripravení určite na domácu rally. Troška sme vynervovaní, lebo na kopne sme mali havárku, čakali sme na diely, tie nám prišli v útorok, dneska je sobota, LTT sme to stíhali, ale ideme si učiť krásny pretek zajtra. Dneska je pátek, nicméně sobota bude za chvilenku. Ano. Vy asi vlastně i ta městská RZ se jde v hluboké noci. Když si podíváme nahoru, oni se mraky nějaké dešťové kapky. Jste připraveni i na případné mokré podmínky? Určitě ano, máme i to. Je tady silná konkurence. Vy jste vlastně v tom loňském roce jezdíval i slovenský rally pohár. Teď jste vlastně mezi... Nie rally pohár, iba MRC, RRP. Nebo vlastně MRC. A nižší třída. Nižší třída, teď vlastně mezi velké kluky. Je ten přechod těžký? Určite áno, viacej rozpisu, viacej jazd, náročnejšie aj na psychiku, určite je to ťažšie, ale tak dáme to nejako. Děkujeme, držíme vám palce. Takže, vážení přátelé, to bylo, co se týká slavnostního startu, z naší strany všechno. Pokud jste tady místní v okolí Popradu, nicméně i v okolí, tak připomínám, že dnes večer je na programu městská rychlostní zkouška, městský okruh, který se vlastně startuje ve 21:45 slovenský rally pohár a poté klasické soudové pole. První vůz se objeví ve 22 hodin a 30 minut, jenom připomínám, jsou to 2 rychlostní zkoušky v jedné, to znamená čelo startovního pole, jede se od startovního číslo 1 od Roberta Kolčáka, tak zhruba za 25 minut uvidíte celé startovní kole po druhé. A zítra v sobotu 31. mája soutěž pokračuje od časného rána rychlostními zkouškami v okolí Spišské Magury, kde se odjede 6 rychlostních zkoušek a cíl soutěže pro posádky zóny z Střední Evropy a mistrovství Slovenska bude v 15 hodin 30 minut, přičemž slovenský rally pohár přijede do cíle ve 14 hodin 40 minut. Takže závěrem přijďte na tratě rychlostních zkoušek, dodržujte pravidla bezpečného sledování, dbejte pokynů pořadatelů a užijme si ten letošní 52. ročník ve zdárném průběhu, ať se všichni zhledáme v sobotu na cílové rampě a můžeme si říci, že letošní ročník Liqui Slovakia Rally Tatry byl zdárný. Děkujeme a příjemný den.